Když jsem před myšlenkou založit nadační fond přemýšlel, jak se vyrovnat se svou minulostí, tak jsem se rozhodl, že napíšu knížku. Měl jsem obrovskou touhu všechno přiznat. Říkal jsem si, mám začít nový život, tak ho začnu s čistým štítem. A tak jsem napsal knížku, v které jsem přiznal vše, co jsem si pamatoval. A myslím, že jsem tam, anebo později přiznal i věci, které jsem si nepamatoval a já už jsem to kdesi říkal, který mi někdo řekl, že jsou pravdiví a ani jsem to nemusel. A všechno jsem přiznal, pak jsem natočil, myslím, ohledně své minulosti, která nebyla zrovna super. A pak pořád jsem měl prostě potřebu něco přiznávat. A tak jsem, když jsem začal točit dokumenty a Feťák, tak jsem natočil i jeden díl o sobě. Upřímnej, rovnej a pravdivý. Díl, který mě popisoval jako workoholika, alkoholika a toho, který dělal nelegální činnost. Tehdy to byla nelegální činnost, samozřejmě. A když jsem udělal tyhle věci, tak mě ani ve snu nenapadlo, ale o tom asi život je, že tady budu sedět znovu a znovu budu mluvit o své minulosti. Ale pochopil jsem, že to tak asi zůstane, že asi celý svůj život, respektive ten, co mi zbývá, budu muset o své minulosti mluvit pořád. Pořád se dá najít něco, co nevyznělo úplně nebo nezaznělo úplně tak, jak mělo, ale je toho tolik, že kdybych to měl všechno odvyprávět, tak tady u tohohle mikrofonu strávím asi několik hodin, možná několik dní. K tomuto pokračování, přiznání a nevím, jestli z toho neudělám seriál. A mě přiměla skutečnost, že po dvou letech fungování nadačního fondu, který vznikl na základě mého popudu, mé myšlenky začátku druhého života, čistého a pravdivého, a se najednou objevili novináři, kteří začali se mě ptát na moji minulost a začali ji vytahovat v souvislosti s činností nadačního fondu. V první chvíli jsem se divil, jsem si říkal, proč se mě sakra do prdele ptáte na to, co jsem popsal v knížce nebo co jsem popsal v dokumentu. Ale pak jsem to prostě pochopil a je to o tom, co jsem už řekl. A není vždycky, nebo nebylo v mých možnostech popsat úplně všechno, vždycky jsou to krátké úryvky, i když knížka je samozřejmě hodně rozsáhlá, mluví o vězení, mluví o mých dluzích a tak dále, které vznikaly v mém životě. A Tady jsem seděl, tady v téhle místnosti, nebo respektive v tomhle studiu a s reportéry a oni se mě ptají, jak je možné, že, nebo jestli se mi zdá fér, že já ze svou minulostí jsem přišel s myšlenkou nadačního fondu a nadační fond funguje na základě tohodle a říkal jim, začali jmenovat, máte 29 exekucí a krachovali firmy, který jste vedl. Tak to je samozřejmě část, oni opravdu zkrachovali firmy některé, které jsem vedl. A opravdu ty exekuce mám. A v knížce je popsaný přesně, proč ty exekuce vznikaly, proč krachovaly ty firmy. A překvapilo mě, že si tu knížku nepřečetli, když za mnou přišli a na tohle se mě ptali. A začali to používat jako zpochybňování činnosti fondu, což samozřejmě je nepochopení a já jsem to bral jako, že hledají nějakou atrakci. Já nevím, já uznávám novinářskou práci a věřím v to, že novináři čeští jsou poctiví lidé, ale to uvidím až v den, kdy se nějaká reportáž odvysílá a já nepochybně na ní budu reagovat, ale nemám co skrývat. Mám spoustu věcí, za které se můžu stydět, ale ne skrývat. To určitě ne. A dávali mi otázky, které byly nepříjemné a já na ně upřímně odpovídal. Ano, moje minulost je taková, jaká je. Pokud bude chtít někdo se o ní zajímat dál a hlouběji a třeba i v souvislosti s činností nadačního fondu, tak já mu samozřejmě upřímně rád odpovím. Pokud za mnou přijdou nebo mě někdo někam pozve, tak já strašně rád vysvětlím. Ovšem, není to jenom, dnes už to není jenom domněnka, ale tak nějak jsem to prostě začal chápat, že už to není jenom o tom, že někoho zajímá, jaká je pravda, nebo že někdo se snaží najít nějaký mouchy na něčem, ale souvisí to přímo s činností nadačního fondu. A sice s odhalováním mafií, různých drogových a zlodějských a tak dále, který nadační fond dělá. Já ho velice často prezentuji. Souvisí to z mýho pohledu v podstatě se dvouma věcma. První je ta, že tyhle mafie mají opravdu dlouhý prsty a jsou velice silní a mocní a mají peníze a dokáží si koupit, koho chtějí, kromě nadačního fondu. Ale to neznamená, že vyhrají a že nějakou diskreditovat někoho, kdo se diskreditoval sám a kdo řekl, přiznejte se a ke všemu, co je a bude se vám začínat líp. To ne, na tom to určitě nevyhrají. A ani nějaká bývalá zaměstnankyně, která, pane bože, já nevím, to už prostě, jestli o tom vůbec mám mluvit. Dneska jsem dostal na stůl screeny z jejího Facebooku a já nevím, to je prostě šílenství, aby někdo za jeden den prostě napsal 10 příspěvků, který komentují vyjádření moje různé a komentáře zaměstnanců a vydávají mě za jakýsiho šéfa dalších zaměstnanců, který považuje za bílý koně. Je to, já nevím, když se normální inteligentní člověk na ten na ty, já to viděl ve screenech, ne na timeline té zaměstnankyně, ale tak si člověk řekne, jestli je to opravdu normální a zdravý zdravý člověk, ale mně je to ve skutečnosti, je mi to líto. Je mi to líto, že prostě někdo se takhle chová a má takovýhle myšlenky a potřeby tohle dělat. A ať to prostě dělá a je, myslím si, že na tom nezáleží, ale ať se vrátím k podstatě. Moje minulost je taková, jaká je. Není samozřejmě pravdou, že ať je to ředitel nadačního fondu nebo kdekoliv jiný, že by byl nějaký můj, a teď si nespomenu na ten výraz, který byl použitý, ale bílej kůň nebo další lidi, že jsou jenom bílí koně, který prozřou a tak dále. Pro boha, pro nadační fond pracují lékaři, doktoři, inženýři a lidé, kteří jsou velice, velice inteligentní a pracují dobře, a že by to všechno byli nějací bílí koně, kteří plní můj účel. A jak jsem se dokonce někde dočetl, že to je jenom zámínka celý fond a že já kradu a znásilňuji ženy. Já nevím, já na to snad ani neumím prostě odpovědět, je to nesmysl. Já samozřejmě žádný ženy neznásilňuji, já žiju ve své bublině a všichni lidi, kteří jsou kolem mě, tak cítím to, že si mě váží a já si vážím jich a rozhodně to nejsou žádní poslové, žádné loutky, kterými bych hýbal. Já myslím si, že dál k tomu nic říkat nebudu. Má minulost byla, jaká byla hrozná, byla strašná. Každému na to odpovím, a když si budu pamatovat, budu odpovídat na jakékoliv otázky. Nemám z toho obavy a nemám co skrývat. Já myslím, že víc k tomu snad ani dneska říkat nemůžu a víc ani neřeknu. Vyjde nějaká reportáž, která evidentně je špiní mě, nebo špiní, já nevím, pošpiňte někoho, kdo byl špinavý a kdo se brouzdal blátem a kdo je celý o toho, nevím, to je prostě nesmysl. Stavějte na tom atraktivitu, atrakci, dělejte ji ze mě, ptejte se, odpovím vám. Když to bude upřímné, budu jenom rád a já upřímně odpovídat budu. Já se omlouvám, že je už večer a jsem unavený a mé mluva není taková, jaká bývá i jindy a bývá fajn i čistá i bez zadrhávání. Ano, bývá taková, pokud se jsem ready. Snad to stačí, co jsem řekl, a pokud chcete vědět víc a myslíte si, že ze mě vymáčknete nějakou atrakci, tak to udělejte. Fond na tom stojí a každý by měl být druhou šanci, a podle mě špatný příklad je taky příklad, který může pomoci. A to jsem já. Díky a čau.